Hezký večer, paní Zemančíková. Vy jste se přihlásila loni do projektu Společně pro Klášterec a i letos. Jaké máte plány letos? Já jsem hlavně se přihlásila z toho důvodu, že v podstatě nemohl být zrealizován můj původní záměr. Já jsem chtěla původně, aby vzniklo multifunkční hřiště. To se bohužel nemohlo uskutečnit, protože na tom prostoru je ochranné pásmo ČEZu. Takže v podstatě veškeré peníze šly do dětského hřiště. A já jsem vlastně za těch 14 dní, které bylo v provozu, vlastně stihla zjistit, že je to opravdu vyhledávané i školkami z Klášterce a že to kapacitně vůbec nestačí. Tak jsem se rozhodla přihlásit se znovu, abychom mohli rozšířit ty prvky. Jaké prvky byste tam chtěla? Já jsem se tam byla podívat, diváci to určitě taky už viděli. Je tam vlastně, jsou tam horolezecká stěna, že jo, jsou tam houpačky. Co byste tam chtěla přidat? Já bych tam chtěla přidat například betonový pingpongový stůl, kde by větší děti mohly být a současně i dospělí by mohli tam hrát a třeba i nějaké turnaje. A pak bych ráda tam viděla třeba trampolínu, tu zemní, která je vlastně opatřena i proti vandalům. Pak by se mi tam líbilo třeba to hnízdo, takový ta houpačka, už třeba větší, aby se tam vešlo víc dětiček, aby se tam prostě vyhrálo těch dětí víc. A vy jste to teda sledovala, jste říkala, takže chodí tam školky teda na to hřiště, opravdu? Ano, chodí tam školky, dokonce jsem natáčela pro televizi Focus a zrovna tam ta školka byla, takže jsme ji i zdokumentovali. Tak to je pěkný. Tak já vám děkuju teda a přeju vám hezký večer. Děkuju, také vám přeji hezký večer.